Čau lidi, vítejte u nového videa z FNAF 3, část 3, no a dneska to bude po strašně dlouhé době další video z FNAF 3, jo, dal jsem si takovou menší pauzu, myslím, že nějak tak měsíc, takže sorry, a samozřejmě pokud byste tady slyšeli větrák, tak to omluvte, já si myslím, že to tak nepůjde slyšet, ale prostě je horko, no. Samozřejmě dejte tady like pro víc FNAFek a let's go. Zase, pokud tady budou vibrace, tak to bohužel musíte omluvit. No a někdo mě tam psal do komentářů, že pokud uvidím toho kluka, a.k.a. Balloon Boy, tak musím zavřít tu kameru, jinak on mě vlastně jakože zabije, což bych zrovna jako nechtěl, takže se budeme snažit to jako dát. No já se bojím, že jak zavřu tady tento panel, takže tam bude ten králík, je tam? Tato je úplně temný, já tam vůbec nic nevidím, lidi. Hi. Jako, kámo, to tam je tma, já vůbec nic nevidím. A ještě když je prostě léto a svítí tady slunko, tak já vůbec v té tmě totálně nic nevidím. No tady prostě zahráme ten zvuk. A jak uvidím v té kameře toho kluka, tak bohužel musím zavřít tu kameru. Já prostě nevím, jestli někdy dokončím tu FNAF 3, protože to tak těžký. A jako ještě nejsou vůbec připraveny na tyto monstra. Jako, to je scary, protože já nevím, co očekávat. A nechci zase otvírat ten... vrni mě mobil, kamo! Restartuj i hned! Kamu tak restartuj! Stalo se něco? Haló? Já se bojím, že tak někde v 5 AM mě tady prostě zabije nějaký Freddy nebo něco. Já nevím, co mám dělat, lidi! Tak já prostě... Zahrně, ježiši, audio error, audio, ano já vím, kámo, to je stres, ještě horší než na FNAF 3, a ještě když je tady všude tma kolem mě, tak já vůbec nevím, totálně se můžu, ventilation error, kamo, ventilace, cože, kamo, teď ještě 2 AM, No, oh my gosh, takže. Tady bude prostě otáčet na té židli a prostě furt budu něco mačkat, jako já nevím, já totálně nevím. A docela se i toho bojím, protože... O, co to je? To je asi nějaký design. Předpokládám a budu v to doufat, že to není zase nějaký monstrum, který na mě... O 5 sekund vybafne a zabije mě. Počkej. Já se bojím. Já nechci říkat, že jsme na tom dobře. Protože když řeknu, že jsme na tom dobře, tak pak na tom jsme špatně. Ventilation error, zavírej. Ventilation error, já vím, hro, já vím. O ne, už to bliká. Are you kidding me? Tak rychle zahraj zvuk. To než... O, tam byl kluk. Dobrý, kámo. Tam byl ten kluk. Aha, audio error. Zase audio error. Kámo. Cože? No lidi. Já nevím. Nevím. A bojím. Protože nechci to zase pokazit, hele. No tak, teď to je druhá noc, to mělo být easy. Podle všeho, to mělo být easy. Kámo, já nevím. Já nevím, jestli to vůbec někdy dohrajeme, to je nemožný. Ale budu si věřit. Se tady budu furt hrát to audio a prostě jako odláka mě pryč, I guess. Jako nevím, a totálně se bojím. Nechci to pokazit.
Dobrý. Ventilace, rychle, já vím, že mě vrní telefon, já vím, že jsou tady zase vibrace, ale restartuj. No tak, proč to bliká? Je tu někdo? U mě? Spring trap. Ne. Jsou 4 AM. Jsou 4 AM. A už mě tady stojí před kanceláří. To je druhá noc, Bonnie. To je druhá noc. Please, nech mě vyhrát. No tak teď máme všude error. Ve všem. Já zkusím tu ventilaci. Rychle, restartuj. Restartuj! Ne, on už šel ke mně. Kde je? Mě buší srdce. Kam já tady budu ještě infarkt z toho? Hello? Ne. Kamo? No tak. Please. Už to dáme. No tak. No a samozřejmě to tady začíná blikat, že? Yes! Kamo, 6 AM. Dobrý. Druhá noc je hotová, lidi. Jej. OK. Dobrý, lidi. Zase tady máme nějakou minihru. A teď hrajeme... Co? Proč hrajeme za Bonnieho? Je to už trošku... Jo, to je ta minihra, že máme pronásledovat toho Freddyho. Počkej. Tak já ho teda budu pronásledovat. OK. Kámo, to bylo tak close. Ono tam už to blikalo. Ježíš, jak je tady mrtvý ten Freddy, ne? Ono už to blikalo a mě by zabil. No, a teď půjde po mně, ne? Juhu! Já nevím, co je to za týpka, ale zabijí mi všechny ty animatroniky. OK, třetí noc. Ne, kámo. To je horor. Já nevím. Počkej, volá nám týpek, jo? Poslechneme si hovor. Já budu teď mlčet. Jo? For today's lesson, we will be continuing our training on proper suit handling techniques. When using an animatronic as a suit, please ensure that the animatronic parts are tightly compressed and fastened by the spring lock located around the inside of the suit. It may take a few moments to position your head and torso between these parts in a manner where you can move and speak. Try not to nudge or press against any of the spring locks inside the suit. Do not touch the spring locks at any time. Do not breathe on the spring locks, as moisture may loosen them and cause them to break loose. In the case that the spring locks come loose while you are wearing a suit, please try to maneuver away from populated areas before bleeding out, as to not ruin the customer experience. As always, if there is ever an emergency, please go to the designated safe room. Every location is filled with one extra room that is not included in the digital map layouts programmed into the animatronic or security system. This room is hidden to customers, invisible to animatronics, and is always on camera. As always, remember to smile. You are the face of Freddy Fazbear's Pizza. OK, tak teď jsem to jako vůbec nepochopil, že máme jít do nějaké místnosti. Já to zase rebootnu. Kamo, ale ono je blbý. Já nevím, co s ním mám dělat. To je to těžký. Jako... Tak. Zahrajeme zase někde zvuk, aby jsme odlákali. Jako, já nevím, lidi. Já nevím. A je to scary, jo? Je to hodně scary. No já samozřejmě, já jsem měl zavřít kameru, ale já jsem pomalý. Já po té době mám pomalý reflexy, kámo. No samozřejmě, že už je 2 AM. Zase tam zobrazí ten králík.
a zabije mě. Great. No tak ale zavři to, neboť mě ten springtrap zabije. Halo? Přestaň blikat, please. Hi. Díky. Kamu já no, jako... Já nevím, prostě se nemůžu vzít z toho boxu nějakou masku a schovat se. No crazy lidi. Hodně crazy. Já budu hrát opatrně, jo? Já budu hrát to prostě opatrně. Budu hrát někde zvuk hodně daleko. Ať prostě je odlákám. A hotovo. Prostě... Korec. Kamo? Co to je? Se nebudu dívat. Co to bylo? Co to je? To byl Freddy. No tak ale... O ne, já jsem dead. Já jsem dead, že? Co to bylo? To bylo jak... Freddy. Co? Kamu, vy jste mě neřekli, že tady bude ještě nějaký medvěd. To byl Freddy, ale nějaký zmutovaný prostě. Kámo, chill? Jako 3 AM? Já tady zahraju ten zvuk. Já tady zahraju ten zvuk a teď... Oh, ventilation error, rychle rebootni. Kámo, rychle! Můžeš trošičku rychleji? Díky. OK. Zahrajeme audio. Rebootneme všechno. Kdyby náhodou se nám zase pokazily ty kamery, tak ať to máme prostě rebootli. No rychle, ale rychle. Jako pospěš si. Nemáme za tolik času. Dobré. OK, čus Springtrap, takže jak se máš, no? Vypadá to, že jsi mě našel, jo? A teď tam zase budeš stát a koukat na mě, jo? Nebo... Jako, já nevím. Nechceš si třeba potom promluvit? Třeba... O ne, co se děje, rychle, Springtrap se posunul, no ne, zavři to, se to nechtělo zavřít, kamo, teď se legit bojím, teď se léčit bojím. Prosím, nechoď Springtrap do mé kanceláře. No a samozřejmě, že teď začíná alarm. Já to možná zkusím rychle rebootnout. Ale no tak, rychle. Cože on mě dostal? On mě ale dostal. A je 6 AM, viděli jste ten jumpscare? On mě už dostal. Tam byl jumpscare, ale mně se i to započítalo, to bylo jak close. OK, teď hrajeme za Chiku. No are you kidding me, to je klač, kámo, klač. Takže, jdeme teda za tím týpkem. Chika je poslední animatronika, takže ten týpek zabije tu Chiku, takže parádní. No. Toto už víme, jak dopadne. Ryb Chika, zase půjdeme tady nahoru a error. A Chika si tady lehne mezi Bonnieho a Freddyho. Kamo, ale jaký klač? Jaký klač? Hele... Já si nechci do třetí noci. Nebo jako já nevím. Ne, asi to ukončím. OK, tady bych to ukončil lidi. U čtvrté noci. Tento díl jsme dali 2 noci. A žádnou prohru. Teda jednou mě teda zabil ten Springtrap, ale to byl jenom jumpscare. A v ten moment jsem prostě vyhrál. Takže
je to super a do příště, pokud se nám to vydaří, tak příště bychom mohli ukončit FNAF 3, ale záleží, jak se nám to vydaří, jo. A samozřejmě další tipy, triky do komentářů a bude další díl. Samozřejmě, tak jako vždycky, mějte se a čau čau.